Pane Glukhovský, já jsem velice rád, že se můžeme sejít, protože vaše knihy získaly mimořádný ohlas, prakticky dalo by se říci po celém světě. A je vidět, že to téma té budoucnosti lidstva je natolik žhavé, že lidé vůči němu nejsou lhostejní. Já bych se rád zeptal, v české literatuře je významnou postavou Karel Čapek, který před druhou světovou válkou měl podobnou vizi asi jako vy, determinovanou tou dobou, v které žil. A také v některých svých románech varoval před hrozbou války a před zničením lidstva. Měl jste možnost setkat se s dílem Karla Čapka? Well, definitely. I read The War with Salamanders when I was maybe 12. Četl jsem Válku z Mloky, když mi bylo asi 12. And it was a profound impression on me. Ale nechalo to na mě hluboký dojem. Much translated into Russian. A četl jsem i některé další knihy od Karla Čapka, které vyšly tehdy v Sovětském svazu, protože Karel Čapek byl považovaný za součást tedy literatury tohoto východního bloku, takže se jeho knihy daly sehnat. A když jste začínal psát tuto svoji sérii, předpokládal jste, že nabyde takových rozměrů? A nebo jste měl připraven pouze ten první svazek? Já jsem vlastně nebyl nějak ze začátku ambiciozní, šlo mi hlavně o to, aby ta kniha vůbec byla vytištěna, abych ji měl v papírové podobě. A samozřejmě ten úspěch trilogie Metro nebyl nic, co by se stalo ze dne na den. Zabralo mi to 20 let tvůrčího procesu a člověk nikdy nemůže říct, že má vyhráno. Maybe I could have spent these 20 years in a better way. Možná jsem těch 20 let mohl strávit nějakým lepším způsobem. Metro 2033 nejprve vyšlo online na internetu. Co jste si od toho sliboval? Před těmi x lety, pak více než 10 lety, ten internet nebyl ještě tak populární a rozšířený. Musím říct, že to vlastně byla taková znouzectnost, protože vydavatelé, za kterými jsem s tímto dílem přišel, to kniha byla teda dvakrát tenčí, tak odmítli ji publikovat. A já jsem si řekl, dobře, tak proč nevyužít alternativního média internetu, když tam můžete publikovat pirátsky díla, která vám nepatří, tak proč tam nepublikovat něco, co je vaším výtvorem. Takže si myslím, že to byla dobrá inovativní cesta. Ohlas byl mimořádný, takže i tím jste zřejmě podnítil nakladatele, že neudělají chybu, když tu vaši knihu vydají tiskem. Jak na ně reagovali první čtenáři toho tištěného vydání? Tak na začátku, když jsem s tou knihou přišel a umístil jsem ji na internetovou stránku, tak jsem sledoval, kolik návštěv tam bylo a samozřejmě v těch prvních dnech to byl jeden člověk, většinou já, protože jsem si právě kontroloval, kolik lidí na ty stránky chodí, 3, 10, a když to dosáhlo počtu 25, tak jsem byl prostě nadšený. A potom jsem se snažil vlastně využít dalšího webového portálu a přinášet ten příběh jako takový seriál. To znamená, že každý týden jeden díl s náznakem toho, co se bude dít v díle příštím, lidi to zaujalo. A potom, když ta kniha vyšla v tištěné formě, tak jsem trval stále na tom, aby byla na internetu k dispozici zdarma, protože pro mě je důležité, aby lidi mé knihy četli. Nejde mi tolik o peníze, nejsem žádný hamoun. No a samozřejmě potom jsem začal využívat i dalších možností, alternativních médií, sociálních sítí a k těm svým knihám, k tomu textu potom ještě dávám další média, například hudbu, nebo je doprovázím obrázky a ilustracemi. V roce 2009 jste vydal Metro 2034. Jak souvisí s předchozí knihou
A měl jste už ten projekt takto rozdělený do více částí? A nebo jste reagoval na příznivý ohlas čtenářů? Yeah, the three books of Metro are becoming a trilogy only with the appearance of Metro 2035. Z těch 3 knih se stává trilogie pouze v okamžiku, kdy vychází kniha Metro 2035. It's not a linear trilogy when you have in mind what will happen next. I would say je to lineární způsob vyprávění. Vlastně ty knihy se navzájem doplňují triangulárním způsobem. Jedná se o, řekněme, takovou mozaiku příběhu. And I didn't have an idea that the story would be continued when I was writing Metro 2033. A neměl jsem představu o tom, že by se ten příběh vyvíjel tím směrem, kterým se vyvinul v době, kdy jsem pracoval na Metru. Nicméně bylo zjevné, že ten příběh by pokračovat mohl. Znamenalo by nějakých 10 let, než jsem promyslel, jak by to pokračování mohlo vypadat. Ta Metro 2033 představuje klasickou knihu v žánru science fiction. Jedná se spíše o takovou sociologickou formu života v Rusku, v ruské společnosti v 90. letech, tak jak jsem to já tehdy vnímal. Po těch 10 letech, které uplynuly, jsem si zpětně uvědomil, že ta má vize, ten můj popis už je zastaralý, a tak jsem to potřeboval nějak zmodernizovat. A za těch 10 let potom tedy v mé hlavě vznikla, nebo se zrodila ta zápletka, která ten příběh dovysvětlila jak mě, tak samozřejmě čtenářům. A po vydání té poslední knihy se z té trilogie stává harmonický celek, kde každá ta jednotlivá část se odehrává nebo přichází přesně v ten daný moment, kdy je to třeba. Ano, jak jste říkal, ta trilogie vrcholí románem Metro 2035, které v češtině vyšlo prakticky před několika dny. A setkává se s prvními čtenáři. Mohl byste alespoň naznačit, abyste neprozrazoval moc z děje, jak se vyvíjí onen hlavní hrdina Artyomin. Metro 2035 na rozdíl od Metro 2034 pokračuje ve vyprávění příběhu hlavního protagonisty. It is describing. Well, 10 years have passed between. Od doby vydání první knihy Metro 2033 a Metra 2035 uběhlo 10 let. In these 10 years. A za těch 10 let se samozřejmě řada věcí změnila, jak v životě Ruska, tak i v mém osobním životě. A jeho hlavní protagonista Artyom musel se vyvíjet, i když v jeho životě se jedná o období 2 let, tak musel porůst o tu dobu 10 let. A i když se jedná o přímé pokračování Metra 2033, tak už to není kniha pro mládež, pro teenagery. Já jsem Metra 2033 psal právě v tom věku, kdy jsem byl 12letý pro stejnou věkovou skupinu čtenářů, ale Metro 2035 je jiné a je určené právě pro dospělé čtenáře. Není to už nějaká mysteriózní kniha plná napětí, neobjevují se tam žádné zrůdy, žádní mutanti, není tam jediný mutant a to nejhorší na té knize, ty skutečné zrůdy, jsou lidé. And the main character is, of course, also much more adult than he was in the first part. And his ideas are much more the ideas of somebody who has struggled. Ten hlavní protagonista Artyom prostě vyrostl, jeho povaha se změnila, nyní je frustrován výsledky svého boje, je z toho zdecimován, je vlastně vyhořelý jedinec. Protože je frustrovaný z toho, že nikdo s ním nesdílí jeho sen, protože on chce na povrchu najít přeživší lidi, zatímco ostatní obyvatelé města Metra si myslí, že metro je jediným místem, kde se dá žít, kde lidé přežili. But Artyom, every day risking his life and threatening his health, is going. A každý den Artyom vychází na povrch v ochranném oděvu, riskuje své zdraví, riskuje svůj život. Každý den na tom povrchu vychází 46 pater nejvyšší budovy, kde
zapojuje a nahodí svoji radiostanici a snaží se navázat spojení s ostatními přeživšími. Samozřejmě, že je v konfliktu, hádá se se svojí ženou, která má obavy o to, že když se vystavuje záření a radiaci, takže to bude mít vliv na jeho reprodukční schopnost, že jejich děti se budou rodit postižené jako příšery. Hádá se, nebo je rozhádaný asi s mým tchánem, který nespatřuje vůbec žádný smysl v tom, co Artyom dělá, nicméně je stále poháněn vpřed, pořád se snaží navázat spojení s ostatními přeživšími lidmi. Měl jste možnost hovořit s obyvateli Moskvy a jak se dívali na ten totálně deprimující obraz zničeného města. Uvědomovali si to nebezpečí, v němž se současný svět ocitá. Well, I don't think that people really, how would I say, there is such a thing as the romantic feeling of abandoned urban spaces. That Takže možná sdílejí takový, jak jsem řekl, ten strašidelný pocit, nebo si pamatují na sny, když byli malí, že se probudí sami v nějakém městě, v nějakém prostoru, nebo že se zastaví čas a oni jsou sami a mohou se v nějaké lokalitě prostě pohybovat bez přítomnosti ostatních, takže možná toto jistým dílem vysvětluje, proč lidé mají rádi tyto postapokalyptické příběhy. Rusové mají strach z války, ano, vždycky měli strach z války, mají stále strach z války, protože během druhé světové války jsme zaplatili, nebo Rusové zaplatili tu nejvyšší možnou lidskou cenu a nechtějí, aby se něco takového opakovalo. Další věc je, že když dostávám reakce od svých čtenářů, zejména od čtenářek a to mladých čtenářek, tak ty hovoří v tom smyslu, že teprve poté, co si mé knihy přečetli, tak si začínají uvědomovat, jak krásné jsou jednoduché věci, jako slunce, zelená tráva, modré nebe a tak dále a tak podobně. Chtěl jsem s mými knihami někoho varovat, nemyslím si, že to byl můj účel, když jsem knihy psal. Já jsem prostě psal s vášní, nesnažím se být nějakým mesiášem, prostě píšu o tom, co mě zajímá, způsobem, který je mi blízký.